Po změně zákonných norem radnice vytipovala 38 dlouhodobě nepoužívaných automobilů, které měly už nejméně půl roku propadlou technickou kontrolu. V takovém případě je postup jednoduchý. Náš silniční úřad vyzve ty vlastníky těch vozidel, aby si to vozidlo odstranili nebo dali do pořádku. Pokud tak neučiní, tak poté, co uplyne ta dvouměsíční lhůta, tak my můžeme přistoupit k tomu, že ty vozidla budeme odtahovat. 25 oslovených majitelů aut na varování zareagovalo a z ulic, parkovišť nebo travnatých ploch svoje vozidla ve vlastní režii odtáhlo nebo s nimi včas odjelo. Pro 13 nepojízdných aut si přijeli jeřáby a odtahové stroje a odvezli je do Uherského Hradiště. Ta vozidla tam budou teď ještě nějaký čas odstavená. Vlastník toho nebo provozovatel vozidla bude upozorněn, kde to vozidlo se nachází. A pokud si jej bude chtít jakoby vyzvednout, tak samozřejmě musí zaplatit poplatek a následně až poté si může to vozidlo odvést zpět. Podle zákona budou automobily, které doposud dlouhodobě zabíraly parkovací místa v Uherském Brodě, draženy v aukci. Pokud o ně neprojeví nikdo zájem, odklepne licitátor jejich osud definitivně a následuje likvidace. Všechny náklady zatím hradí brodská radnice. Po vyčerpání všech právních úkonů bude peníze za odtah, parkování nebo likvidaci autovraků vymáhat na jejich majitelích.